Víte, že ztratíme ten cíl víry, to se může stát. Ale o to víc, prosím vás, bojujme. O to víc vyhlašujme. O to víc stojíme před Pánem a promlouvejme to slovo. Já se nechci vynášet, prosím vás, a neberte to tak, že bych se chtěl pyšnit, ale já se za některé věci ve své rodině a ve svém životě modlím už přes 10 let. A já důvěřuji Pánu, že se to stane, poněvadž on to řekl ve svém slově. Já mu důvěřuji. Totiž Satan nás smí zkoušet. Bůh je naprosto spravedlivý a když musí Satan na základě Božího slova a naší víry vyklidit pole, přesto má právo opravdovost naší víry vyzvat. A on to vyzývá tím, že k nám přichází a šeptá nám, to je blbost, nech toho. Stejně se nic nestane. Vykašli se na to. Nestrácej zbytečně čas. Věnuj se něčemu, co má smysl. Víte, ale já si myslím, že ďábel si to uvědomuje, že zde hraje nebezpečnou hru. Pokud si křesťan zachová svoji víru, tak ďábel, že nám ukradl ten cíl naší víry, že se stavil proti nám, tak on musí za to zaplatit. Kdybyste si nic, prosím vás, nezapamatovali z toho, co tady říkám, zapamatujte si to, že on musí zaplatit, když nás okrádá. Já vám řeknu, jakým způsobem. Pokud ale tu naši víru může uloupit, tak se to slovo nestane, které se mělo stát anebo mohlo zjevným v naší rodině, v životě, u našich dětí, kdekoliv. Ďábel je lhář, je podvodník a napadá nás. Co všechno napadá? Já si myslím, že to všechno víme, ale já to mám tak seřazené, tak to řeknu. Napadá naše finance, na to jsme velmi citliví. Napadá naše zdraví, na to jsme taky velmi citliví. Napadá náš hmotný majetek, naše vztahy. Bude roztrhávat manželství naše. Oddělovat děti od rodičů. Bude rozbíjet sbory. Bude rozbíjet vedení sboru, vedení církve, aby v důsledku přinesl zklamání, kritiku, nedůvěru a nevěru. Já si myslím, že když se tak podíváte, čím už sbor prošel, tak to jsou všecko věci, které jsme zakusili. Tak to řeknu ještě jednou. Může nám ďábel někdy uloupit cíl naší víry, ale my musíme takové útoky přežít. Prosím vás, nedovolme mu, aby nám víru vzal. Aby nám vzal cíl té víry, který nám Bůh dal. Může se stát, že ten cíl víry, který nám Bůh dal, je uloupen. A my už nevidíme, že se v našem životě uskuteční. Když je nám uloupen cíl naší víry, musíme se naučit jednu lekci. Musíme dostat odškodnění.
jdeme před Boha a o odškodnění žádáme. Řeknu hned za chvíli jak. Víte, velmi blízké nám je to, co jsem říkal. Je to zbytečná ztráta se za to modlit. Budu se věnovat radši něčemu jinému. Zachovejme svoji víru, předstupujme před Boha a žádejme to odškodnění. Víte, to je důležitý princip. Aby jsme viděli, jak jsou lidé spaseni, uzdraveni, nebo po čemkoliv v oblasti financí, můžeme dojít k bodu, kdy můžeme být zklamáni, protože nám ten cíl víry byl ukraden. Znovu to opakuju, je to opravdu závažná zkouška, ale my musíme vítězně projít. V období, kdy se naše víra zkoušená, nesmíme víru ztratit. Když víru ztratíme, jsme bezmocní. Když víru zachováme, Satan musí zaplatit odškodnění. Už jsem to řekl, ďábel je zloděj, je to jeho podstata, proto musíme osvědčit svoji víru a vědět, co nám skrze zákon odškodnění náleží. O tom zákonu odškodnění se mluví ve staré smlouvě. Aby někteří neměli problém, že se obracíme do staré smlouvy, tak přečtu v 1. Korinským v 10. kapitole 11. verš. Jedná se tady o starý zákon, o starou smlouvu. A tam apoštol Pavel říká, ty všechny věci se jim staly jako příklad nebo pro výstrahu pro nás a bylo to zapsáno k našemu napomenutí, který pro nás, které zastihlo dokonání věku. Čili jedním z principů v té staré smlouvě je, že zloděj musí zaplatit odškodnění. Když někdo, Exodus 21:37, tady je princip. Když někdo ukrade býka či ovci a porazí nebo prodá, náhradou dá 5 býků za býka a 4 ovce za ovci. Bík tady znamená v nové smlouvě člověka, služebníka, který slouží slovem, vyučuje. Jestliže se ve sboru podaří ďáblovi takového služebníka ukrást, vyrvat ho z toho sboru, tak my máme právo, aby jsme žádali odškodnění 5. 5 služebníků. Když se ďáblovi podaří ukrást ze sboru ovce, to jsou naši sourozenci. Já teď řeknu konkrétní příklad. Ďáblo by se podařilo ukrást Dušana Kolečka, Věrku Kolečkovou, jejich dceru, Frantu Pavelku. Podařilo se mu ukrást Davida Cerniňáka, Boženku. Podařilo se mu ukrást Filipa. Můžeme mít hlavu pod paří. Můžeme z toho být na ouvej, ale to, co Bůh po nás chce, aby jsme šli před Boha a řekli, tak hele, tatínku, já si žádám odškodnění. A ďáblovi říct, podívej se, ukradl si 6 lidí, nahradíš je 4násobně. Dáš, nebudeš bránit tomu, aby do sboru přišlo 24 sourozenců.
Když jsem šel, tak jsem to pánu říkal po cestě a on se mě ptal, za jak dlouho to chceš? Chceš to hned? Nebo jak? Řekni si. Já jsem šel a chvíli jsem přemýšlel, říkal jsem si, tak pane, co ti mám říct? Vím, že říct musím. Tak jsem mu říkal, prosím tě, během 2 měsíců je vrát. Vrát nové, dej nové. Jako náhradu za ty, co ďábel ukradl. Objasnil jsem vám trochu ten zákon odškodnění? Je vám to jasné? Tak je tam ještě jeden princip, že on na někoho útočí, tlačí a on už by málem odešel. Ale společenství se nějak schopí, modlí se za takového člověka a on se nakonec rozhodne, že neodejde. Ale u Boha je to úžasné v tom, že i za takového člověka můžeme žádat náhradu. I když zůstal, tak my můžeme za každého, kterého takhle trápil a sužoval, žádat 2. Víte, mně se to líbí. Když známe ten zákon odškodnění, když ho praktikujeme, tak ten náš život najednou dostane úplně jinou dimenzi. A když ho praktikujeme pořád, víte, a já jsem to dříve nevěděl. Mám odešel Zdeněk Masaryk 2x s nějakou skupinou lidí a jenom jsme říkali, tak ale už ne. A stejně se to tak stalo ještě. Nevěděl jsem tady o tomhletom zákonu odškodnění, o tom principu odškodnění. Ale teď to vím. Teď to vím a teď se pomalu učím. A budu v tom stát. Musí vrátit. Musí je nahradit, ty, co ukrad. Poněvadž naše bojování není proti těm lidem, ale proti těm demonským mocem tmy, které to způsobily. Nemusíme to rozebírat. Já se konkrétně třeba ještě za ty věci modlím, ale... Když ukrade toho býka nebo vola, když ukrade nějakého služebníka, který dobře sloužil, ale pro nějaké věci odešel a strhl sebou nějaký určitý počet lidí, tak žádejme, aby jsme měli náhradu za něho. Slovo Boží tam říká, Korinským v 9. kapitole se o tom taky mluví a 10. a 11. verš tam říká, já tam přečtu jenom část. Ve skutku pro vás bylo napsáno, že ten, kdo orá, má orat v naději, i ten, kdo mlátí, má mlátit v naději, že dostane svůj podíl. Jestliže jsme u vás zaseli duchovní věci, bude to něco mimořádného, když budeme sklízet vaše tělesné věci. Zde se mluví právě o služebnících, kteří jsou na plný úvazek, kteří kážou slovo a kteří vyučují.
Timoteově první epištole v 5. kapitole v 17. verši se mluví o tom, že starší, kteří se dobře starají o církev, si zaslouží dvojnásobné uznání. Zvláště ti, kdo mají namáhavou službu kázání a vyučování. Víte, nikdy jsem si nemyslel, že kázání a vyučování je namáhavá služba. Teprve já jsem si toho všiml, když jsem si to připravoval. Víte, v řečtině ten 17. v tom 17. verši, to dvojnásobné uznání, je napsáno, že mají nárok na dvojnásobnou mzdu. Dvojnásobné ohodnocení. Čili, když se vrátíme zpátky do té druhé Mojžíšovy, znovu to opakuju, za ukradeného býka máme požadovat pětinásobek. Když se ďáblovi podaří ukrást služebníka, který je věrný, který sloužil, který kázal, který vyučoval, máme právo žádat pětinásobek. Když ukrade ovci, za každou ukradenou ovci máme právo žádat čtyřnásobek. Když tento princip používáme, když používáme ten princip odškodnění, vypadají zkoušky úplně jinak. Nevím, jestli se vám to zdá, tak jak jsem to řekl, ale mně to připadá, že ty zkoušky pak jsou úplně jiné. Když vím, že si mohu nárokovat odškodnění. To už jsem říkal. Takže už jsem u konce. Přísloví 6. kapitola, 30. verš. Nepohrdej zlodějem, že kradl, aby nasytil, když hladový. Když však je dopaden, nahradí to sedmkrát, i kdyby měl dát všechen majetek svého domu. Jestliže vám nějakým způsobem byly ukradené peníze, ať už skrze nějakého podvodníka, skrze vaši nemoudrost, pokud jsme věrní v dávání, pokud dáváme desátky a dary, tak máme právo žádat sedminásobek. Víte, mně se ten zákon o odškodnění fakt líbí moc. A tady je ještě jedna věc. Když Satan ví, že rozumíme zákonu odškodnění, on změní k nám svůj postoj. Protože to pro něho je velmi nákladné, aby nás olupoval. Pokud jsme to nevěděli, tak on velmi rád a s takovým gustem to dělal, že nám kradl, okradl nás. Aby mohl o sobě mluvit, co všechno mě ukradl, ale říkám, teď jsem se k tomu, na to postavil úplně jinak a říkám mu tak, ale to, co jsi mě ukradl, tak vrátíš se neronásobně. A čekám, že to pán naplní. Doufám, že nebudu čekat 12 let, jako čekal tehdy ten bratr na své uzdravení. Prosím vás, pokud jste něčemu z toho, co jsem tady dneska říkal, nerozuměli, klidně za mnou přijďte a ptejte se. Ano, ale byl bych opravdu velmi rád, kdyby jsme tomu porozuměli, tomu zákonu odškodnění, a kdyby jsme ho začali praktikovat. Jestliže rozděluje rodiny, jestliže krade děti, tak tam stačí říct, tak už dost, už to nebudeš dělat.
Nenechejme se okrádat, nenechejme se olupovat. Jsme Boží děti, jsme Boží lid, jsme vítězové v Pánu Ježíši Kristu. Víte, a on zatím, co nechal napsat do svého slova, tak on zatím stojí. A když najdeme mezi Božím lidem ty, kteří se toho chopí, kteří se vstáhnou tomu slovu, vemou ho, tak ďábel bude platit. Ať nám Pán požehná. Já už jsem skončil. Amen. Tak, to jsou velice důležité zákonitosti. A si myslím, že to je možná takový ideální čas na jedno svědectví, které potvrdí